Podcast Padouk nebo Hrdina vám přináší platforma Dataran. Pleny a politiky je potřeba jednou za čas vyměnit a to ze stejných důvodů. To řekl Mark Twain a já a Pavluša Novotný se pokoušíme tohle jeho tvrzení doložit. Dodávám, že s ním souhlasíme. Teď vám nabídneme schrnutí těch, kteří nebyli možná včas vyměněni, anebo dneska už víme, že úplně určitě. A taky jsou tam ti, kteří vyměněni určitě jednou budou a otázka je, jak je bude historie hodnotit. Hlavním tématem Loňska bylo pokračování ruské agrese proti Ukrajině. Krvavou válku rozpoutal Chudý a šikanovaný kluk z Leningradské ulice, který vyrostl v zanedbaném komunálním bytě a kterému učitelé nedávali mnoho šancí. Řeče o pozdějším čudistovi, taxikáři a příslušníkovi KGB, který se stal ruským prezidentem a mimochodem se porval s tigrem. Vladimira Putina je nepochybně důležité letos sledovat, tak jako jiné roky. a o to víc, že prý není v dobrém zdravotním stavu. Je to fakt jako grázo z chudých poměrů, ale člověk se mu nediví. On opravdu ta jeho rodina vyrůstala, žila v komunálním bytě. Já nevím, jestli si to, ty si to představit umíš asi, ale jenom pro posluchače diváky. To je jeden byt, kde dřív bydlela jedna často bohatší rodina ve městě, třeba Petrohradě nebo v Moskvě. A ten byt, v každém tom pokoji bydlí jedna rodina a mají dohromady celý příslušenství, který je často v havarijním stavu, v mizerném. Co vzpomínají on i jeho kamarádi z dětství, který se ho některý drží do dneška. A běhali krysy, prostě hmyz po baráku, neměli teplou vodu. Kdo ví, jestli měli teplo, spíš on neměli vůbec. Prostě tam byl bordel, špína v těch barácích, nedostatek prostoru. V podstatě to byla taková basa. Já jsem v takovém bytě byl jako no, to chci říct, že za, 800... za jeho vládnutí pořád taková místa v Rusku jsou a no tak jde o to, že lidi tam bydlí. Jde o to, že Rusko je naprosto nevýkonná, hospodářsky nevýkonná země a, nebo v, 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 v zásadě nevýkonná země, a e, nebyli schopni postavit svým lidem prostě byty. A když, tak jsou to paneláky na kraji Moskvy, které jsou považované nebo tehdy v 80. letech byly za, za luxus, což ale svým způsobem bylo pochopitelné, protože v těch starých domech, v těch komunálních bytech, já si pamatuju, že jsme třeba nemohli mluvit nahlas o Afganistánu, tehdy končící válce v, v, v Ruské. A tam jsme prostě nechtěli mluvit u toho okna, protože ti moji kamarádi říkali: bacha, tady nás třeba poslouchají, lidi no a vedle. To už byl, tak bych řekla, upgrade toho, v čem to on pochyby. vyrostl. My tady vidíme uh, Vladimira Putina s maminkou uh, v době, kdy se ještě ani neuvažovalo, že nebude pionýr. To je taková zajímavá věc. Je. A jinak teda máma ho údajně ráda měla, respektive jako byla ráda, že přežil, protože dvě děti před ním zemřely. Dva jeho sourozenci. Jedna na, na, jeden ten potomek na záškrt, ale psychologové říká, že oni měli tehdy tolik práce a tolik se museli vohánět, aby vůbec přežili. Prostě v různých eh, továrnách a podobně. Protože třeba jeho táta byl, byl zraněný za druhý eh, světové války a, a, a vlastně si to zranění s sebou nesl celou dobu. Že asi příliš té rodičovské lásky nedostal prostě, protože na něho nebyl čas. To je potřeba říct, že Putin zjevně se o sebe bojí. To jo. Bojí se o sebe, možná více všichni ty kole že se o něj bojí, tak o, o sebe se bojí. Spekuluje se o těch různých uh, chorobách, uh, ano. hledá se, uh, snažíme se všichni detekovat, jestli no. tady už, chvíli to vypadalo, že v posledním tažení, zatím se to nepotvrdilo. Uh, jak je to uh, s chorobami a tedy... Stolicí. <laughs> Z toho stolicí to je takový milovaný příběh, který je dost bizarní, kdy prostě na těch fotkách všichni hledají toho chlápka s kufrem který údajně, když Vladimír Putin jde na toaletu nebo šel někde v cizině nebo v prostředí, který nebyl úplně přátelský, tak údajně tu stolici vzal do kufru a odnesí. Prostě proto, aby nějaký v vozovkách tajné služby nebo ne, bez uvozovek tajné služby z té stolice nezjistili, co má za choroby, protože samozřejmě, nebo co já vím od lékařů, tak se z té stolice dá zjistit lecov. A Aha, teď byla taková... Když se mi to připomíná Moji přátelé dvě. Ano, ano. italský uh, film, jak uh, tam uh, tomu boháčovi uh, kradou ty, tu stolici, Přímo při tom aktu, tak, že, že Lopatou ne, mu takhle nemá, podloží kde, to. Kde je, kde je? Takže jenom jsem se no, vzpomněla. Vzpomněla si na to, to je hezký. Takže takhle to... A Takhle ne, my samozřejmě nevíme, jestli to tak je. Navíc to postrádá smysl v čase, kdy on nikam necestuje. To, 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 tohle, tohle platilo pro situace, kdy je v cizině kdy prostě není jako mezi svéma. Rozumíš? Jako, když by prostě v vcizně... Takže tady nemusí nikdo chodit za ním s lopatkou, ale dojde si Nebo to spláchnout. lékař přímo. Ano, tak. <laughs> Přesně. A, ne, a, a, tak dále. Čili tohle spíš platilo pro situace, kdy on jako cestoval a hrozilo nebezpečí, že by mohl k něčemu takovému dojít. A druhou stranu to samozřejmě nikdy nikdo nepotvrdil, ale těch fám byla spousta. Že jo? Je covid tam a zpátky, no, tak to víš, no, to je těžký. Tak je, taky mu, že během, když začala válka, bylo mu 70, no, tak covid táhlo mu na 70. Do jaké míry se toho opravdu bál. No. Další věc je rakovina. No. Tak to je takový taky, jako nechci to, to jako zlehčovat, ale to taky rakovinu už měl kde Mimochodem, když to zdáš zpátky, tak ten iránský vůdce, ten taky už prej jako mele z posledního, ten tady vlevo, Chamedej, a, a, to mele jako z posledního, jako už třeba taky 20 let, jo, víš, jakože to je... Vzpomeňme na Fidela Castro. No. A tak dále, a tak dále. A tak dále, a tak dále. To znamená, je to, tohle je, to státní, tajemství. státní tajemství. A to jako nedozvíš se. Až do, až, do té doby, než umře. Leně skončila životní pouť výstředního gangstra, vojevůdce a petrohradského rodáka Evgenie Prigožina. To je typický příklad novodobého a úspěšného Rusa. Po skromných začátcích z párky v Rohlíku vybudoval v Petrohradě luxusní restaurace. Neměl ale dost a vytvořil si soukromé globální impérium. No a pak udělal fatální chybu. Vzepřel se ruské elitě, na kterou poslal vlastní vojáky, prostě se vzbouřil. Tento díl jsme natáčeli v době, kdy byl ještě naživu. Už není, nad ruským územím jeho letadlo prostě spadlo. Kdo to je Evgenij Prigožin? Je to oligarcha, který v Černu zorganizoval ozbrojenou spouru proti Kremlu, ale je to zároveň člověk, který měl velmi nelehký dětství, když se podíváme do jeho mládí. Už brzo ztratil otce vlastního, je to teda, narodil se v Leningradě v roce 61. Eh, brzy dostal novýho otce, takže ližarského trenéra, vůči mu se zřejmě trochu vymezoval. Pak nastoupil do atletické sportovní školy, podle všeho taky proto, aby ten jeho temperament se nějakým způsobem usadil. A ADHD pravděpodobně. Velmi nějaký podobný problém, jako máme, jako mám já. <kly> A eh, v té škole teda fungoval, dokonce se tam potkal s řadou slavných sportovců, Uh, pozdějších. Tuším, že tam byl nějaký plavec a gymnasta. Ale já tě zastavím, než se vrhneme do toho sportu. Říkal jsi, že uh, ztratil tátu. Ano. A jestli se nepletu, v tom jeho psychologickém profilu tohle je považováno za docela game changer. Ano. On lidé v tomto, psycholog nejsem, nevím, ale lidé v této situaci si často vyhledávají vlastní cesty a ta ho zřejmě zavedla, jak se později vlastně k tomu dostaneme do kriminálního prostředí. Takže jeho máma navíc byla lékařka, nebo je lékařka, respektive pracovala tehdy jako lékařka, strávila hodně času v nemocnici a asi na něho neměla taky tolik času, takže on se tak asi zřejmě trošku vlákal po ulicích. Uh. Když jsme u mámy, máme tady uh, její obrázek. Uh, silná matka? Tak bych, že ano. A druhou stranu, asi na něho neměla tolik vliv, co potřebovala, to bych tak si typnul. Já bych řekla, že tohle je obrázek, který uh, viděl celý svět, protože ta maminka je na sankčním seznamu. Ano. Uh, řekni. Respektive je to s ní složitější s tím sankčním seznamem. Ona se bránila a obránila Evropské unii, ale třeba Ukrajina samozřejmě jí pořád na sankčním seznamu. Vede. Proč tam je? Nebo proč tam byla? Vede, je tam, protože její syn je vůčení velmi loajální, což možná taky letos Možná nepovídal. silná matka a uh, velká, uh, velká figura, ne, v jeho životě. Možná, možná ano, v každém případě ona s tím spolupodniká, respektive je není převedený část majetku, jeho ohromného, protože Prigožen, kromě toho, že vlastní soukromou armádu, tak taky se vlastní spoustu dalších věcí, zásobuje školní jídelny, vlastní několik zrajích restaurací, podniká v realitách a tak dále a tak dále. Podniká s ministerstvem obrany, měl spoustu zakázek, ale na svoji mámu prostě převedl část toho majetku. A jak je to, myslíš, že se syn stará, tady když vidím paní Prigožinovou, anebo že máma je ten, kdo Nějakým způsobem toho člověka ovlivňuje. Typl má na něj vliv? Typl bych, no, vliv na něho mít bude, ale typ bych si, že se stará spíš Prigožina. No On je ten typ, že buduje to impérium sám. Tak prigožin je takový ten typ, kterého by si nechtěl potkat v noci v parku. No ano. Myslím tím, na pohled, tím nemyslím uh, nic špatného. Já tady uh, něco ocituju a prosím tě, abys to komentoval. Bohužel jsem se to vytiskla moc malým písmem, takže vytahu, vytahuju brýle. Pořádku. Píše se březen 80. V Sovětském svazu panuje bezčasí charakteristické pro vládu Leonida Brežněva. Krátce před půlnocí vychází 18-letý Jevgení z jednoho petrohradského podniku. Jsou s ním i tři jeho kumpáni. V tom spatřili ženu, která šla po tmavé ulici sama. Jeden z lupičů odvedl její pozornost tím, že ji požádal o cigaretu. Prigožin se k chodkyni přiblížil zezadu, až škrtili až do chvíle, kdy upadla do bezvědomí. Jeden ze zlodějů sundal ženě boty, budoucí oligarcha sebral náušnice. ušnice. Čtveřice zmizela a nechala svoji oběť ležet na ulici. To je dovolení můj překlad z listu The Guardian, který ovšem čerpal z e, dalších ruských zdrojů, jako Meduza a podobně, ze všech petrohradských různých zdrojů, které byly tehdy k dispozici. No a tedy za to šel sedět. Ano, ale nejenom za to. Hlavně za to, ale těch chlupeží bylo víc. Předtím byla podmínka, to znamená, on toho naskládal mnohem víc, tam dokonce šlo o prostituci, nucení k prostituci a spousty dalších poštlivých věcí, takže on se opravdu stal svým způsobem gangstrem. Jako můžeme to říct, že to byl vlastně gangster, který spolu se svými kumpánama provozoval různý zločiny, ale tenhle byl takový jako jeden z nejdrsnějších a hlavně je zaznamenaný v podstatě v právních spisech a, a dá se dohledat. Kdy gangster vyjde z vězení, aby mohl začít dělat kariéru? V roce 1990, on byl, vlastně, byl údajně už nějak o dva roky nebo o rok půl dřív, ale vychází až v roce 1990. mimochodem jenom, jenom uh, ještě před tou kariéru, on si tam osvojil spoustu různých schopností v tom vězení. Vycházet s lidma, mluvit s nima, manipulovat s nima. Osvojil si Gangsterský zásady, v Rusku se tomu říká "vor, takže on si osvojil celou tu kulturu. On do dneška takhle jedná, do dneška takhle mluví, ale zpátky k té kariéře. Jenom ještě, když, když se, se vrátí do toho vězení, tak asi si tam odsud taky přivedl nějaké spolupracovníky, může kamarády, poradce. On se k tím tedy otevřeně nehlásí, nebo nevím o tom, že by někdo z toho vězení byl v jeho okolí, ale každopádně si spolu přinesl spoustu různých schopností, znalostí, vědomostí, který potom ale uplatnil taky na to. V tom, v tom podnikání. On protože... tam strávil skoro 10 let. Mm, devět. devět. Let. Devět, no, možná to je adilné, docela, devět, asi, uh, docela dlouhá a tvrdá škola. No navíc od 18 nebo 19 do svých 20, do necelých 30, že jo? takže to je ta třetí dekáda života, je dost důležitá. My jsme chodili všichni, nebo mnoho z nás do škol, nebo i na vysoký, nebo já nevím, nebo jsme se učili a získávali první profesní zkušenosti a on si prošel vězení. No a tam se dostáváme tedy k začátku, ten rok 90 byl pro, pro mnohé z nás i poprvaná na zásadní v našich životech. 90. Prostě 90. 90 byly divoký u nás i v Rusku, ale v Rusku teda zase o to víc. Takže tam opravdu se jelo neuvěřitelným způsobem, najednou se všechno odevřelo. Ono se to odevídalo už během přestavby v koncem 80. let, ale, ale v 90. to bylo fakt Eldorado, kdo prostě měl drzost, ale i schopnosti. Tak prostě nahrabal peníze, vydělal. Tehdy se vlastně konstituovali první oligarchové. Tehdy vlastně i v Rusku, v Moskvě, v Petrohradě se dostávali k moci lidi, nebo respektive dostávali k penězům lidi, do kterých, o kterých slyšíme do dneška. Abramovič, Chodorkovský, všichni tyhle jako chlápci, který potom dlouho nebo až do dneška určují, určují chod Ruska, tak tehdy prostě naskočili na tu vlnu, ale nejenom oni, vlastně Lukašenko a nakonec, no Putin úplně ne, ale ten se chvíli hledal, ale spousta z nich Prostě to byla taková ta doba, vlastně jako v Česku. Vlastně to bylo pro no mě. A teď formý. si představ, že vyjdeš z vězení. Tak. A tohle všechno začíná. Tam tedy uh, začal uh, zřejmě koketovat s tím, jak to uchopí a uchopil to přes ty párky v rohlíku. <laughs> jestli no to právě, právě, to jsou ty slavné párky v rohlíku, no, protože je, všem to přijde legrační a do titulku to zní dobře, ale on opravdu prodával párky v rohlíku, pravděpodobně s mámou státou teda s nevlastním tátou, ten jeho vlastní je od začátku jako brzo mrtvej. On tam sám potom píše, že, že, ty, že tu hořčici si vyráběl doma a, musel banditům platit výpalný prostě za každý stánek, který píše 100 dolarů. To jsou takové podle mě legendy, který on sám potom šířil o sobě, jako, který patří k těm devadesátkám a on se tam snaží jako vystupovat jako self-made man, ale on self-made man opravdu je. V každém případě Prigožin dokázal v průběhu toho neuvěřitelného tažení kontrolovat dvě milionová města, ano. Rostov a Vorněž. Rostov jako centrum, odkud se ta válka na Ukrajině v podstatě, v podstatě řídila, řídila. Ano. tak ten, nevím, jestli ochromil vlastně, ale překvapil rozhodně. Je to Rostov tohle, že jo? Tohle je Rostov a ty lidi tam prostě chodí kolem a vítají a baví se s nima. Jako mimochodem nebylo to jenom tak, že by je jenom vítali. Někteří lidi přišli k těm tankům a říkali, jako ne, prostě kluci, to byste dělat neměli a tohle. Ale spousta lidí je tam prostě vítala značením a teď tam dokonce se objevily na Twitteru už úplně bizarní romantický historky, jak ten jeden Wagnerovec říká nějaký paní, my jsme se tady jako seznámili a pak se jako vezmeme. Víš, říkal ten žoldnér, co se tady bavil s paní z Rostova. Jo, že to je takový historický To pro mě někde Ne, ne, to se nevygoogloval, to na mě spadlo z Twitteru. Ho. A takže prostě, ale je to naprosto neuvěřitelný já to zhrnu, abych neprodlužoval a prostě už to všichni řekli stokrát. Tohle byla ozbrojená spoura proti státu. Fakticky začátek občanské války. Je to neuvěřitelný čin. Prostě oni, představ si, že jeden chlápek, který nemá žádnou odpovědnost, prostě kromě toho, že zásobuje jich delny, jako, tak nemá jinou odpovědnost, než prostě vést svůj biznes. Pozor, máte sítě. máte, máte sítě, sítě. A to je důležité. Má, má sítě. Ale prostě jeden chlápek, na tvrdo řečeno obsadí dvě milionové města a vezme, pošle svoje vojáky, několik tisíc třejmě vojáků, aby dobili Moskvu, nebo aby se o to aspoň pokusili, nebo aby aspoň vystrašili elity tím, že putují na tu Moskvu. To je přece něco neuvěřitelného. Tohle se v normálním státě nemůže stát a být to v Číně nebo i v Americe, tak ty, tak ty tanky neuvědou ani 10 kilometrů. Prostě vzlítnou normálně, já nevím co, helikoptéry bojový, postaví se jim armáda, Prostě je rozmetá, protože v žádném normálním státě nemůže nikomu projít ozbrojená spolupráce. No a pak mi vysvětli tedy, jak to, že Prigožina nechali odletět a jak to, že ho nepopravili, protože separatisté. Ten pan Girkin uh, z Doněcka, ten říká, pojďte uh, ho popravit. Když ho nepopravíte, tak uh, ti rusové pochopí, že něco není dobře. Tak se má vzdát Putin moci, protože je už žádnou nemá. Jakkoliv je Girkin v podstatě ideologická zruda, tak v tomto případě s ním souhlasím. Respektive on... Respektive ne, souhlasím, ale souhlasím s tím, že takhle to rusové vnímají v tuto chvíli. No tak mi to vysvětli, jak si může dovolit vedení uh, v situaci v níž je, vedení Ruska, se s tím nevypořádat jinak, než že nechá odletět ty, kteří odletěli do Minsku a Ale proto... eventuálně nechat vsáknout do Afriky. No, protože to je federace gangstrů, federace jednotlivých kriminálních skupin, který se spolu dohadují. Rok 2023 byl charakteristický úspěchem evropských populistů, souputníků amerického ex-prezidenta Donalda Trumpa, který se letos opět pokusí dobít Bílý dům. Nizozemské volby vyhrál islamopop uh, Hert Wilders a na Slovensku vládne Robert Fico. Letošní volby do Evropského parlamentu naznačí, jestli bude nástup populistů pokračovat. Italská premiérka Giorgia Meloni, která je faninkou příběhů o hobitech a svou zemi ovládla ve volbách v roce 2022, ale odpůrce Evropské unie i přátelé Ruska zklamala. Jen drobná poznámka a Pavlušova omluva. Bolsonaro byl brazilský prezident, nikoli portugalský politik. On to samozřejmě ví, jen se nechal strhnout tady prostě takový ty polonacisti různý říkali, počkejte, až ona se dostane v Itálii k moci. To bude další Orbán, to bude další prostě, já nevím, tady Trumpista, prostě další příznivce, prostě tady těch jako tej Trumpistický vlny, která je mi osobně nepříliš sympatická. A další říkali, pro boha živýho, to bude strašný, Itálie se vrátí k Mussolinimu a, a zakáže potraty a bude vražit tu prchlíky, prostě bude se potápit jejich čluny a podobně. Stalo se ani jedno. Nestalo se ani jedno, vrátím se do září 2022. Noviny píší, Italové zvolili nejpravicovější vládu své ano. země od konce druhé světové války. To není zanedbatelný fakt v zemi, která měla od roku 1946 celkem 69 vlád. Koalici, která získala většinu křesel ve volbách do italského parlamentu, vede Giorgia Meloni, předsedkyně strany Fratelli d'Italia, strana bratrů Itálie. Její vítězství je historické i tím, že se stane první ženou premiérů premiérkou Itálie. A to je dobře, ne? A to je dobře. Byla jí 45 v té chvíli. Byla jí 45 no, taky v té dobře. chvíli. A to je taky Mladé dobře. Mladé ženy vcet. Přesně. Takže musí být premiérkou co nejrychleji. Pojďme říct, jaký byl ten její, to její antré do této pozice. Ať už vnitropoliticky, či mezinárodně. No ona, ona zůstala jedná těm, řekněme, Nechci říct extrémně, ale těm poměrně pravicovým myšlenkám, to znamená, pořád nevítá uprchlíky, naopak tvrdí, že je třeba ne teda ty lidi hubit, ale ty loděničit. Snažila se na jednu z ministry nějakých ženských otázek tak nominovala paní, která opravdu jako by ve straně zelených neprošla, prostě, nebo prostě byla opravdu zvláštní a snažila se tam i vrátit nějaké zákony zpátky, které prostě jsou jako velmi konzerva, jako směrem konzervativním. E, měla spoustu dalších podobných témat, to znamená e, v těch kulturních otázkách, říká se tam o kulturní války? Řekněme tak, ano. No, tak jako udržela tu jakoby krajně pravicovou nebo silně pravicovou pozici. A to jako s tím se nemazala dál, to jako je pořád tak, jako pořád tak běží. Na druhou stranu, a to je právě podle mě, možná k tomu se dostaneme, když se bavíme o ženské jízdě, že ona dokázala vyvážit tyhle všechny pravicový jako momenty a pravicový názory. Tou pragmatickou politikou, kterou vlastně jako obrousila ty předchozí hrany. To znamená, na rozdíl od Orbána nebo Bolsonaro v Portugalsku a tady ty trumpistické vlny, jí pozvali do Spojených států. Prostě proto, že ona se vejde do těch mantinelů té mainstreamové západní politiky. Sice se pohybuje napravo, ale vejde se do mantinelů té západní politiky. A je schopná v těch základních věcech, většinou v té zahraniční politice, držet basu. No, a to je taková zajímavost. Teď si by nahrál. S tím souvisí. Je to taky bavilo. To je nadšení pro hobita. No, a to je... A to, to, je prostě pro mě si, mě si odhalil úplně nový věci v souvislosti s tím. To, to vyprávě, to je fakt fascinující. Ona je, ona je nadšená No já stolkyněná. tomu vlastně, já, já, tomu jako vlastně úplně, nebo tak seknu tu podstatu té věci. Ona je nadšená pro hobita, ale nejenom ona sama. Jo? To prostě v určitý době existovaly tábory lidí, jako je ona, jako myslím ve smyslu, opravdu fyzicky tábory, že se scházeli na nějakých polích a tam si hráli na hobity a měli ty elfí uši a buchví, jak to co dělají lidi do dneška podobné věci, a nic taky tomu, že Víš, jak si myslím, takový to larp, nebo jak se tomu no, říká. Já, no, no, vlastně no. No. no, no, Ale oni to v, proto měli i ideologický zázemí. Oni prostě říkali, že e, ty rasy spolu žijou jako v míru, myšlenou ty trpaslíci a elfové a podobně, ale každý žije zvlášť a spojí se jenom prostě k nějakému jako účelu, třeba když bojují s nějakým společným zlem. A že to je na jednu stranu jako odpor k modernitě a multikulturalismu a podobně. Jo. Což já v tom hobitovi prostě nevidím, ale... No já jsem to e, neviděla do včerejška, když jsme si o tom povídali. To je... To je fascinující pohled na věc. A tak ten svět je jako... Jak Protože rád, že... je pravda, že oni dobojují a pak se všichni těší, že se vrátí domů mezi ty své a... No jasně, to už to interpretujeme, jenom chci říct, že opravdu to, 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 to se nevymýšlíme, tohle opravdu existovalo nebo existuje vlastně do dneška. A ty tábory hobití ve, ve smyslu opravdu jako, jako zhromáždění hobití u té ultrapravice nebo radikální nebo jaký pravice, prostě existovaly. To prostě fakt bylo a... Jím se tam pravděpodobně líbila taková ten zápal, že bojuješ proti tomu nějakým zlu. To je první věc. Jo. Druhá věc je, že to je hierarchizovaný systém, jo, že tam jsou králové a ty různý vlády. I když já v tom prostě vidím, já v tom vidím, v tom Tolkienovi, vidím, nebo jak to správně prostě čte, jako, jako ságu, která popisuje zjednodušeně řečeno boj třeba proti nacismu, ve kterým se schromáždí různý národy a společně bojují proti, nebo etnika, a společně bojují proti nacismu. Je to takový pro chlapíky, asi. Je tady, pročnické... píš, tady píšou, um, že ona hoří silnou vášní pro fantasy svět. Melonie je velkou divotelkou, ostatně, nemalá část italské postfašistické mládeže se přímo inspirovala hobitem i pánem prstenů. No, tak oni. Víš to, tak taky musíš hledat nějakou jako rozumnou alternativu k fašistickému hnutí, že jo? Protože jako ten Mussolini, ať, ať už, to bylo jakýkoliv, tak to vlastně nebylo, rozhodně to nebylo demokratický a opravdu to nebylo přátelský. A i když my máme tendenci jako vydělovat Mussoliniho z té fašistické osy jako, jako takového komedianta, nebo, nebo ten, ty režimy nebyly asi tak drsný a tak strojově drsný, jako ten nacismus německý, tak to samozřejmě nedemokratický a zlej systém byl. Takže oni si potvoře, potřebovali vytvořit novou nějakou základnu a našli tady v tom, našli tady v té knize. V Polsku se v loni změnila vláda. Ve volbách totiž neuspěli národní konzervativci ze strany právo a spravedlnost. Nastoupil proevropský demokrat Donald Tusk a Varšava se mění. Do opozice se tak přesunul jeden z nejzvláštnějších politiků Evropy. Jaroslav Kačinsky odmítá moderní techniku, miluje kočky a soudí se s bulvárem píšícím o jeho lásce k mužům. Na no ženy si tentokrát nepřijdeme. To, to už jsme naznačili opakovaně. Já jsem byl se omlouvám. Dobře, tak už víme, že žije s těmi kočkami. Ano. Že žil s maminkou, která odešla až do její smrti v roce 2013. K těm kočkám, jo. jo já vím, že teda máš ke kočkám takový ambivalentní vztah. Já vlastně nemám ráda kočky. Moc, ano, no. ale on je miluje tak, že dokonce dával část svého platu na kočky. Jednou se schválně nechal, asi schválně se nechal vyfotit, tak čte nějakou encyklopedii o kočkách. Oni řekli, a to bylo jako no, To To bylo přijaké, jestli no, se vlastně. nepletu o vážným hlasování. Hlas, no, no, no. vážném hlasování ve sněmovně si čet Atlas koček. No, ale... On to potom jako podepsal. My nemáme tu fotku, bohužel, ale nemáme. obletěla Polsko. Ale máme. Jinak tohle je pohřeb teda toho tohle je s papežem, Benediktem, německým Ratzingerem, ale s kočkama tam nějakou... Máme, máme, máme tam ko s kočkama fotku. My jsme na skláníky Tady. Ještě. <laughs> no, takže... Je. Ale on, on, teda, jako mu to říct, že on třeba navíc taky s těma kočkama... E, ji zatím najdu, Jo, jo, že funguje tak, že on eh, i jako eh, prosadil zákony proti trápení zvířat, nebo jak se tomu jmenuje tady to, proti mučení a dokonce i jako proti kožešinový zvěři. Jak se tomu říká? Jakože nesmíš pěstovat norky a takový. Chovat. Chovat norky, se říká no. správně. No, jo, jo, jo. Tak, ale teď jsem, kočky se, jsme zahledli, kočku si umí každý představit, ano. ale ne každý si možná umí představit možného přítele, Jaroslava Kačinského. No no, no, no. Tak je to samozřejmě, on se soudí, kdy, kdykoliv se to objeví. A to je dál, to to tohle dávná fotografie, ne, nevím z kterého roku. To ale je z 90. 90. let. 90. let, tak počkej, najdeme si tady tu fotografii, která se objevila v Bulváru. No. Což je tento muž. Tohle, je, myslím, jsem stál z jeho sociálních sítí, myslím, z Facebooku, ale objevila se i v Bulváru. Tohle je chlapík, to je tam ten, to je prostě ten samý, to je chlapík, který údajně pracuje pro tajné služby nebo pracoval už od těch 90. let a má to být partnerem, přítelem Jaroslava Kačinského, objevuje se to průběžně v novinách. I tam se vede taková ta diskuse, že říkají političní novináři v Polsku, pro nás je to veřejné tajemství, my to všichni víme, jenom o tom nepíšeme, protože co, co všichni to znají. Všichni to ví a pak se to vždycky objeví, když to někdo nakonec stejně on, šoupne. No, on tak... naplňuje takovou teorii, že když někdo má takový vztah, tak tím víc proti takovým vztahům bojuje. Já jsem možný, našla tam v novinách z roku 2022. Včera začal proces, ve kterém šéf polské vládní strany Právo a Spravedlnost Jaroslav Kačinsky žaluje novináře, který tvrdil, že je gay a že měl vztah s důstojníkem vojenské rozvědky, což je tento Chlápek, no. muž což ho činilo vydíratelným. Kačinský, který sám vedl hlasitou kampaň proti LGBTQ plus komunitě, požaduje omluvu a charitativní dár ve výši 10 000 zlotých, tedy asi 2100 eur pro hospic dle vlastního výběru. Mě mimochodem zaujalo, že to není tolik peněz hmm. uh, za, na to, na to uh, jaká škoda vznikla, ne? Není, ale já si myslím, že to není první taková jako diskuze o tom, jestli je nebo není. A, a On je na to asi zvykli, tak jaký, ten, ten, ten jaký takový je takový. Jaký je jeho vztah tedy k homosexuálům, když už ho takhle propíráme a uh, tady citujeme ty různé spekulace? A, abych použil hokejovou uh, formulaci, jak říkáš? <laughs> Nebo určitě, tak určitě. Tak určitě. Uh, no, no, prostě jo, no, tak on prostě hájí. On se říká, hodnota. že aktivní homosexuálové by v žádném případě neměli být učiteli. No, on to říká, no, takhle to je. Určitě on zaujal poměrně tvrdou pozici proti LGBT komunitě. S tím, ale že třeba, jakoby, když se bavíme o Polsku, tak existují i tvrdší postoje. On jako na zároveň říká, že si nemyslí, že by měli být jako jinak diskriminováni, ale tady prostě má tyhle řeči o těch učitelích a podobně. No. Asi to tak je. No. A pokud, pokud, je třeba asexuál nebo prostě jako nevyhledává žádný, žádný sexuální vztahy, no tak i to je možný, ale velmi pravděpodobně mají pravdu ti novináři, který tvrdí, že to je veřejný tajemství. No. Od loňského října se pozornost světa obrátila na Blízký východ, kde extremisté z hnutí Hamas brutálně zautočili na Izrael. Židovský stát je v šoku a viní svého premiéra Benjamina Netanyahu a z neschopnosti krve prolití zabránit. Kdo je muž přezdívaný Bibi? Co ho formovalo? A kdo teď pere jeho špinavé prádlo, které sebou vozil na státní návštěvy, aby mu je tam hotelové prádelny vyčistili? To jako vážně. Benjamin Netanyahu se narodil do takové prestižní izraelské rodiny, prestižní z našeho pohledu, řekněme, pravicové rodiny. Od malička byl veden k tomu, aby jednou vládli Izraeli. A od malička se tomu vlastně svým způsobem podřizoval a byl to mimořádně schopný a všeho schopný pragmatický člověk. On mimochodem do dneška využívá toho, že mluví velice dobře anglicky. A to především proto, že studoval v USA. A to v 50. a posledních 60. letech. Mimochodem, on tam sám vzpomíná na to, že, že když přijel poprvé do Ameriky, tak v podstatě neznal, nebo on sám tvrdí, že neznal skoro žádný anglický slova. Na Češ ve 12. už byl zvolen předsedou třídy, nebo jak se to říká, u nás se říkalo předsedou třídy, jo. A e, jako šéfem třídy a říkal, tam sám cituje si ve svých pamětech, pamatuji si, že to bylo překvapivě snadné být zvolen. Všechno, co jsem musel udělat, bylo být ke všem milý, a pak se tam přiznává k tomu, že vlastně už tehdy pochopil Machiavelliho vladaře a to, jakým způsobem se má chovat. Takže s ním se to táhne asi od malička. Nicméně ta Amerika mu dala několik základních směrů. Ten první byl, že on vlastně pochopil, jak mocná je kontrakultura a že se mu to vlastně nelíbí. Jinými slovy, on pochopil, že spousta lidí v Americe třeba odsuzovala válku ve Vietnamu nebo prostě se úplně nehlásila ke konzervativnímu odkazu prostě, Spojených států, tak to byla první věc, kde on se jasně vymezil. Stal se čím si jako u nás, vždycky jsem se tomu lehce pochechtával, pardon, když někdo stoupil do mladým konzervativcům se to říkalo. Byla To pořád existuje. To pořád existuje. Tak on něco takového byl, ale zároveň on se tam opravdu naučil s tím životem trochu prát, protože přece jenom byl to kluk prostě z Tel Avivu, narozený v Izraeli přišel tam a musel si tam vydobít nějaké postavení v té škole, musel si tam prostě nějak jako o ten život porovat. No. Takže... A, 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 být milý. To, v Americe <laughs> to se mu podařilo. dlouho funguje, než <laughs> začneš <laughs> být nemilý. No, <laughs> určitě, no, no, no. To tak Takže je... on se naučil furt smát na lidi, ale to neznamená, že se na ně, jak, to neznamená, že se k ním chová hezky, ale navenek to vypadá i na těch fotkách, že je prostě takový laskavý chlápek. No. Já jsem četla autobiografii, respektive recenzi na autobiografii, protože autobiografii jsem rozečetla na základě této recenze jo, a budu z ní citovat. Ta autobiografie mimochodem má fascinující titulek Churchill středního východu ano, a píše se tam. A pak je tu autobiografie Benjamina Netanehua. Bibi My Story, což je, jak jsem si uvědomil, kolem stránky 200, vlastně životopis politika vůbec ne. Je to dobrodružný příběh, který je jen přestrojený za politickou paměť. Je to román Toma Clancyho, napsaný pro filmovou adaptaci s Tomem Cruisem, předstírající že to je normální uh, vzpomínání politika. Chápeš, že po tomhle uh, jsem si to musela přečíst, no. mimo, protože tohle už je třetí paní, mimochodem já jsem se dívala, uh, kdo jsou ti, kteří jsou mu podobní ve vysoké politice a hádej. kdo byl tedy uh, třikrát ženatý, dvakrát rozvedený. No, Do, Donald, Trump. Jo, Donald, Donald Trump. Trump. Jo, jo. Takže tam, uh, o co tady máme, taky někde fotok, to je ta paní, to je ta třetí je ta paní. Třetí, no. A to povídej, to je totiž úžasná věc psychologicky, to věcně spíš, a esteticky. To je spíš na tobě. no, Ona je fakt hlavním tématem izraelského bulváru. Neocení, všichni tam milují proto, jak je prostě kontroverzní, jak je tak trochu šílená já nevím, jak to říct slušně. No. Ona je opravdu jako strašně zvláštní. Tady v tom slušně psychologice... se dá říct, že je to velmi silná a dominantní ano, žena. To se tady píše, že on vlastně ten si vybíral všechny takovéhle ženy. A tahle je teda zvlášť dominantní ještě tím, že je taková, jak, to, jak se to říká, jako sprostá, nebo to asi ne, ale jako drsná, nebo. Je, tak řekneme ty příběhy, jo. Ty řekněme... příběhy, příběhy mluví za vše. Ano, tak já to nakousnu a ty si to dopovíš, protože ten příběh miluješ, ale, ale je, to, že já jsem už v Čechách jsem slyšel, že oni přijeli na státní návštěvu, přivezli sebou tašky, balíky, nevím, pytle, opravdu doslova se špinavým prádlem. Jako doslova. To ne jako, že takový to... Jakože se je přísloví, že se bereš no na tak na státní návštěvu, by by seber prádlo, necháme si vyprat oblečení v Praze. Takže tak oni to, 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 si opravdu jeho. nechali na státní návštěvě v Praze vyprat oblečení. Fyzicky. To, ale to by vypadalo, jako, že to bylo v Praze, že se třeba ví, že tady v No, a, a já, ale oni no, to dělají no, vždycky. A já jsem to slyšel právě tady od, od, od nějakých Čechů, kteří se motali kolem té návštěvy z ambasády a tak, nebudu jmenovat, ty by měly asi problém. A já jsem říkal, to není možné. To je fakt anekdota. To není možný. To prostě tak není. A říkám, no, jako. A ještě to bylo tak, že tady madam přijela do hotelu a tam se jí nelíbil nábytek, protože byl údajně málo, jako šik, tak začali schánět nějaký starobylý kousky a komody a podobně, tak jim tam přestavovali ten pokoj. Dobře, dobře, OK. Říkáš si drby, ne, tak prostě malá komunita tady v Čechách. Za nějakou dobu se objeví v americkém tisku, no. A to už se si, vy, to už se si vypsala, <coughs> ano, přeložila, vypsala. Po opakovaných návštěvách USA tedy se stalo zřejmým, že je to záměrné. Vláda Spojených států nabízí bezplatně služby chemické čistírny a prádelny zahraničním hodnostářům. Podle informací Deníku The Post Netanyahu naposledy navštívil Bílý dům 15. září. Izraelské velvyslanectví v ve Washingtonu DC uvedlo, že na Netanyahuovi požadavky na praní nebylo nic neobvyklého. Tak já bych si taky myslela, že je to vtip, ale zjevně tady další nezávislé zdroje. Uvádějí, že je to běžná praxe. Ale ona dělá tohle i, i jako doma v, tom, v té rezidenci. Jo? že třeba, eh, Jak jsem to já pochopil, tak tam byl kuchař a oni ho používali prostě neustále. I když to byl kuchař, ne, to prostě na jejich úřad. Ano, no? No já jsem na to koukal, to no. tam byli, ano. No. A, a oni prostě, <laughs> oni jim prostě vařili, tak, tak prostě Bibi si myslí, že stát jsem já, že jo? Jako, jo jako premiér no, božená, slunce. Možná tam Bibi myslí ještě méně než, než tady paní, paní Bibiová. Než paní Bibijova. paní, paní ta je o tom přesvědčená skálopevně a v podstatě všechny ty věci, takže ona je tam jako ty, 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 ty jako to v vozovkách služební spolu různě šikanuje a, a, musí vařit a podobné věci. No, a, ale ona má spoustu dalších zásahů. Jo. Tam byl třeba příběh, eh, příběh o tom, jak eh, američtí pravicoví podnikatelé, bohatí lidi, vytvořili opravdu, tuším, že bezplatný deník, který protežoval Netanehu a politicky naprosto. Byl to jako jeho deník. Přesto si od téhle paní vysloužili prostě povyk. Ta paní dostala, jak se říká moderně, strašnou bídu po telefonu. Ona jej pištěla, křičela vlastně pro nic za nic. Jo až prostě ty lidi jako řekli, že to nemají zapotřebí. A v takových příhod jsou prostě desítky. Tak asi tam vyšla, bych odhadovala, nějaká špatná, nelichotivá fotografie, ale mně přijde ještě uh, daleko ilustrativnější, jak přijela na Ukrajinu no. a když jí dobídly uh, chleb se solí, tak ho hodila na zem. No, tak říká tak se, říct, no. A on to je potřeba říct, že Netaného to musí nějakým způsobem vysvětlovat a uchopovat a no. přistupuje k tomu tak nějak samozřejmě. <laughs> No. Říká, že to není to gro té návštěvy. No, to no, to za A a za B jako argumentoval k tím, že byla oblečená ve žluto-modrých barvách. Přišel loňský 7. říjen a extremisté z palestinského hnutí Hamas svými brutálními útoky na Izrael ovládli globální spravodajství. Svět se začal ptát, kde se Hamasisté vzali, čemu věří a jaké prostředí je formovalo. Já je nechci obhajovat, no my je nechceme asi ani jeden obhajovat. My je nechceme ani hájit a už vůbec neobdivovat. My jenom chceme říct, Tito lidé takhle žili, takhle vyrostli, takhle se chovali. A to, co se stalo teď v Izraeli, je nejhnusnějším projevem jejich frustrace a jejich depresí. Ale oni k těm depresím nějak přišli. A to my se pokusíme z části popsat. Protože tento pohled, jak si na toho řekněme nepřítele nebo, nebo soupeře, dost často v českých médiích chybí. My prostě si řekneme, to jsou takový palestinci, to jsou nějaká zvířata a tak dále. Není to tak, jsou to lidé, já jsem mezi nimi byl a jejich problémy, neříkám, že omlouvám to rozhodně ne, ale chápu. Pojďme na začátek příběhu, kdy jsme si zatelefonovali. V tu dobu se tam mluvilo jeden až pět mrtvých, něco začíná a pak jsme četli v novinách. Neměli jsme žádné varování. Bylo naprostým překvapením, že válka dnes ráno vypukla. To uvedl v sobotu bývalý šéf Mosadu, pan Halevy. A tak sledujeme každopádně nejvýraznější narušení izraelské obrany od té jomky purské války, o níž jsme tady mluvili, která se uskutečnila v roce 73, kdy země čelila syrským a egyptským jednotkám. Taková, taková je skutečnost. Kdo v tom kuse hraje? Kdo tedy vraždí? Já bych jenom teda k tomu si ohřál svoji polivčičku v mé knize, která vyšla, ale nebudu ji tady propagovat, nebudu prostě. Propaguj, propaguj. No, zkrátka a dobře, to se stalo v roce 70 to samý. Prostě úplně to samý. Já jsem dokonce mluvil s letcem, který přelítával prostě egyptskou obranu, řekněme, nebo tehdy už prostě při armádu připravenou na útok. Hlásil to, říkal to lidem v izraelské armádě a oni mu řekli, ať se o to nestará přišla válka. Jo. Takže já bych jenom chtěl říct, že v zásadě e, všechny organizace, i ty nejprofesionálnější, jsou omylný. To znamená včetně, tak stejně tak Je fascinující mimochodem, když jsme se vrátili těch 50 let zpátky a podíváme se na to dneska, e, zrovna dnes, dnes je úterý, to znamená pár dní po tom začátku, co natáčíme, hmm. tak jsem četla kus rozhovoru s Erdánem a ten říkal, já jsem jim to říkal. Oni mě neslyšeli. Umí si někdo vysvětlit tu, ten, ten postoj? No, údajně je varoval i Egypt a velmi pravděpodobně i další arabské rozvědky nebo tajné služby. A já se fakt domnívám, a pak se k tomu asi dostaneme, já se fakt domnívám, že díky tomu chaosu, který rozpoutala tato krajně pravicová vláda v Izraeli, zavlekla svoji zemi do bezpečnostních problémů, protože se soustředila na západní břeh. Zkrátka a dobře, je to problém toho, že špatně volili priority. Kdo v tom kuse hraje, kdo vraždí? Je třeba si říct, že palestinský pásmo gazy je zoufalé malý a přelidněný prostor, který vždycky byl, řekněme, ranou, bolavou ranou na Blízkém východě. Pojďme jsou... si to definovat. To je uh, území velikosti tří čtvrtin Prahy, kde žije 2,5 milionu lidí. Bezmála. 2 miliony a 400 tisíc lidí. Spousta z nich jsou mladí, spousta z nich žije v depresi, je tam více než 40% nezaměstnanost, ale to se bavíme o oficiální nezaměstnanosti. Ty lidi v podstatě pracují na polích, nebo prostě jako, je to tam hrozně jako bídný, bídný, bídný ekonomika nefunguje, prostě ty lidi jsou v izolaci 16 let, navíc jim vládnou islamisti, kterým jim mozek, nejsou koedukovaní školy, takže ty, ty mládenci, kteří tam prostě vběhli a viděli polonahé izraelské tanečnice na tom, na tom party, kde to bylo takhle příštěné, museli být úplně v šoku, protože něco podobného prostě v životě neviděli. A chci jenom říct, že vlastně tohle všechno už začalo někdy v roce 48, teda po, po válce mezi Izraelem a Araby. Tehdy se opravdu, a Izrael si to musí přiznat, a vlastně ta demokratická část Izrael si to přiznává, prostě oni opravdu vytlačili z částí, kde dneska je Izrael, vytlačili palestince do pásma Gazy a z lidí, prostě, který byli střední třída, měli tam určitý zemědělský hospodářství třeba nebo něco jiného, udělali uprchlíky ve stanech, ve stanech prostě někde v Bídně, v Písku. My se tady koukáme na věsnici, kde se narodil Šajch Ahmad Yasin. Já Asi si to jenom nebudete už potom nikdy pamatovat, ale zkuste si třeba zapamatovat to Yasin nebo Šajch, mu, tak můžeme říkat. Okay. Šajch A... Ahmad Yasin. to je vlastně ta první odpověď na tu mou otázku, Přesně kdo ta... v tom hraje. To je ta první zásadní figura, hlavní ano, role. Ano. Tady se narodil, ano. takhle to tam vypadalo, dneska tam není nic, ale jestli se nepletu, tak to, co se začalo v sobotu odehrávat, se odehrávalo zhruba... Tady, ano. v těchto místech. Tato vesnice neexistuje. E, mimochodem v roce 45 ní žilo 2,5 tisíce lidí skoro. Dneska z ní nezbyl ani jeden dům, možná ten jeden, který v 90. letech tam někdo stačil vyfotit. A e, nyní tam e, je přes, jak si překrylo tu vesnici, tato území té vesnice je město Aškelon, kde se donedávna ještě bojovalo a vraždilo, kam se ty palestinci vlastně fakticky vrátili a, a, a stříli naprosto bezúzným způsobem Izraelcem. Pojďme k šejch Ahmadu Jásinovi. Ten se narodil v roce 37 asi tak a zemřel v roce 2004. Kromě toho, že je to zakladatel hnutí Hamas, tak jsem si tady v Guardian přečetla. Srovnání s Mandelou. Co se týče víry a světonázoru, v žádném případě ho nemůžeme srovnávat, protože jeho pojetí islámu striktní, temné, rigidní, nesrovnatelné s humanismem a soucitem Nelsona Mandely. Osobní vlastnosti snad ano, nezištný, přímočarý až prostý, nezlomně přesvědčený smysl pro službu komunitě. Kdo byl Jásin? Jásin byl typický produkt své doby, proto o něm mluvíme. Je to člověk, který odešel do tábora, kde jeho rodina dramaticky propadla v tom sociálním žebříčku, Prostě když byl malý, tak si tam právě prostě hrál pomalu někde, když to řeknu hnusně, jako cimrmanovský popel, se tam někde v písku. Byl od malička vychováván v tom, že, že je třeba se do, do svých zemí, do, na, na to své původní území vrátit. On vlastně byl vyhnán, když mu bylo třeba kolik, 11 let. A tehdy opravdu izraelskí vojáci zaminovali, zničili tu vesnici, zaminovali přístupové cesty, aby se tam ty lidi nemohli vrátit. A v tomto on vydůstal, to znamená začal... Pojďme dál. Druhá postava, jiná generace, ročník 62, Ismail Hania. On píšeš vzorový životopis Hamásisty. Ano, ale úplně jiná generace a úplně jiné metody. Já už si myslím, že jak to říkáme s těma plenkama, tak zatímco uh, šajch zakladatel byl taková mýtická postava, vlastně to asi myslel fakt vážně všechno, tak tady tyhle z u už jsou trošku jako jiná liga. Jestli se tam já něco rozkočím nakonec, ale tam už jsou i nějaký náznaky korupce, náznaky toho, že přepisuje majetky na svoje příbuzný. K tomu se je to takový vlastně zápa západního typu. <laughs> že že už te, že že te, už te je, je to trošku jiný. To ale zase pravda. zase. Narodil se. On už se narodil v, v Gaze, narodil se na tom samém místě, na kterém potom žil. Já jsem. Tak to chci říct, v jeho životopise vlastně on jakoby se vynachází na místech, kde žil či která založil Hamásu. zakladatel Hamásu Jasin. To znamená, přišel někde tam od toho Aškelonu, jestli to chápu správně, tak opět jo. jsme znovu tam, kde se ano. v sobotu vraždilo a vraždí asi dál. Myslím, že už dneska, je úterý, dneska už ne. Prostě ten člověk jakoby kopíroval toho předchůdce a to se mu hodně vyplatilo. On byl jeho spolupracovník, on mu vedl úřad, ale když se na ten životopis podíváš, tak už je to fakt jiný. No. Prostě sice se v tom táboře narodil, ale pak chodil do škol OSN, pak chodil na Islámskou univerzitu, kde studoval arabskou literaturu. No, to... Zároveň musíme říct, že Ismail Haniya má v tom životopise taky všechno v pořádku ano, podle tamnějších potřeb. Pravdě. To znamená, v roce 88 zadržen Izraelem 6 měsíců vězněn. V roce 89 vězněn 3 roky. Po propuštění ho Izraelské úřady deportovali spolu s vysokými představiteli Hamásu a dalšími čtyřmi stovkami aktivistů do Libanonu. Víc než rok žil v Libanonu. Ty je tady píšeš totální izraelská chyba. Ano, Proč? protože tam se vlastně všichni ty lidi dali dohromady. Oni je tam vlastně schromáždili a tam se ocitli pod vlivem navíc ještě Hezbaláhu a dalších jako myšlenek z, z šítského prostředí. Dokonce někdo říká, někteří autoři říkají, že právě o tamtud si přinesli Hamasisté a e, metodu sebevražedného atentátu jako takovýho, protože to nebylo v sonickým, islámu běžný nebo v prostředí. To je prostě taková mučednická šítká věc. Já teď nechci zacházet do detailu, to je jiná v islámu, ale představ si, že tě prostě s ostatníma lidma, který mají podobné přemýšlení, takhle prostě shromáždí do jedné party. No, a tam ti vlastně jako, tam ty si povídáš o tom, co budeš dělat, až se vrátíš domů, Jako, jakým způsobem budeš bojovat, navážeš tam ty kontakty, které posléze prostě oni měli. A Mimochodem, Mimochodem jo, to... získáš kredit, sílu a podporu, protože v první polovině 90. let Hania, který se vrátil do Gazy, se stal děkanem Islámské univerzity, což tady taky musí mít v tom, v tom uskupení obrovskou váhu. Přesně tak. a Nám to přijde legrační, ale právě v těch palestinských životopisech to takhle je, že on jako chvíli je zavřený. Pak tady, jak říká BBC, zviditelnil se, stal se známým po celém světě, když byl v Libanonu. Pak se vrátí domů a je rektorem nebo čím, že o ty univerzity. Je to jako, přijde ti to normální. Dokonce ne? je zraněn při jednom izraelském ne, ano, útoku no, no, no. letectva. Pak se potkává s Erdoganem. My tam máme fotku, jak si tam tady ten, ten chlápek, jak si povídá s Erdoganem. Tohle je nějaký turecký politik už pryč, který už... Tady je s Lavrovem, ano, ano. Takže on, tenhle člověk potom normálně jezdí světem, v těch lepších dobách tady je s a normálně se tam prostě poplácává s, s vůdci velkých, ba největších, mocných států regionu. A tohle všechno. je dobrá, ale tak svět prostě Hamas, se se Hamas ale stal... To je důležitá věc, no. kde se vlastně stal Hama s něčím jiným než teroristickou organizací. A on byl vždycky něčím jiným než teroristickou organizací. To je právě to, co se asi v Čechách jako přehlíží. Existuje vlastně několik Hamásů, dokonce někteří autoři Tvrdí, že těch má je několika, že vlastně spolu víceméně jenom koordinují. Já si to nemyslím a myslím, že existuje velení společné, ale vždycky existovalo vojenský křídlo. To je to, co nyní dneska uptočí. To jsou vojáci cvičení a stále, jak se ukazuje v poslední době, stále lépe vycvičení vojáci, ať už ten teror vnímáš hnusně, což je hnusný, tak oni byli velmi efektivní v tom, jak se dostali do Izraele a podobně či to je to vojenský křídlo. A pak existuje politický křídlo, to je to, který je vidět. To je Ismail Hania, to jsou lidi, kteří cestují světem a schání podporu pro Hamas a dokonce se prostě potkávají s vysokými politiky. Takže vždycky to bylo tak, že existovala jedna ta politická větev a druhá ta vojenská.